Kapitola 43. Jeden palec. Teran ležel na zemi jako obvaz chodníku a prosil prázdnotu nad sebou, přeplněnou stříbrným světlem, aby rozpustila jeho osud. Pak najednou ucítil nevysvětlitelnou emoci, takovou, kterou nepřijmeš, spíše ji zavrhneš. Chvěla se v něm jako hluboká frustrace, jako touha po statické rovnováze. Nic nezadržoval a rozkřičel se jako žena při porodu. Pronikavý, hlasitý křik. Ten křik byl pohřben do země pod ním a závoje jeho zdrženlivosti spadly do té díry, pohřbené v jejich zejících hloubkách. Zírali nahoru na něj jako poslední výraz smrtelné masky, ale neviděli ho. Byli od něj oddělené. Všechny řetězy jeho trestuhodnosti spadly do té díry a s nimi i jeho vina. Teran byl čistý a ryzí. Pouliční ticho se vrátilo, ačkoliv tlumené ševelení obstarávalo ozvěnu jeho křiku. Co se snažím vyčarovat tímto křikem? Uvažoval Teran. Cítil, že se něco otřelo o jeho nohu. Tak se posadil a uviděl kočku s dlouhou nerovnou srstí, která byla rozcuchaná všemi směry. Ve fyzickém smyslu to nebyla pěkná kočka, ale pro Terana měla v sobě jistou, špatně učesanou krásu, která byla nedokončená a neklidná. V té temnotě nebyl schopen říci, jakou má její srst barvu, ale její oči svítily tak, jako by měly svou vlastní záři. Zvedl tu kočku, objal ji a pak si lehl zpátky na chodník. Kočka se posadila na jeho hruď jako vyzáblá sfinga. Hluboké hřmění jejího předení zaplnilo Teranovu hruď a její přední drápky masírovaly jeho košily a lehce se mu zařezávaly do kůže. Teran ale zůstal v klidu a jen si kousal rty, když kočka prováděla svoji akupunkturu. Jak kočku hladil, cítil její kosti. Jaká jemná kostra, uvažoval. Hlas mu trochu přeskakoval namožený od křiku. Byl asi 100 jardů jižně od školy. Mošadovi muži ho teď najdou. Ten křik byl jako maják. Vlastně byl překvapený, že až na tu kočku je tu pořád sám. V tichu noci bylo to kočičí předení jako nějaká starobylá píseň s modulací tak jemnou, jako slabé mihotání plamene svíčky, když knot už je téměř vyhořelý. Nepolekal jsem tě tím křikem, zašeptal Teran. Místo toho jsi přišla ke mně. Ty jsi divná kočka. Budu ti říkat Mandána. To byla matka perského krále. Její jméno znamená věčná. Kočka najednou otočila hlavu a uši se jí natáhly kupředu. Teran měl potvrzení, že Mošadovi muži jsou blízko. Posadil se s kočkou na klíně a rozhlížel se všemi směry, aby našel blížící se postavy. Ale v naprosté tmě nic neviděl. Pistole, kterou mu Šahín dal, zůstala na zemi. Jednou rukou z ní vyndal náboje a strčil si je do kapsy. V tom křiku si dal slib, že už nikdy nebude používat pistoli. To si připomenul, když dal bezcennou zbraň pod křoví za sebou. Mistře, jak je možné, že tu ležíš? Jsi zraněný?
Byl to Šahínův šeptající hlas. Slyšel jsem tě křičet, co se děje? Teran se podíval do stínů noci a mžoural ve snaze učinit Šahína viditelným, ale viděl jen tmavé obrysy. Nic, nic se neděje. Tak proč jsi křičel, mistře? Neříkej mi tak, prosím, řekl Teran. Šahín se uklonil s rukama sepjatýma dohromady a oběma palci ukazujícími vzhůru. Omlouvám se, jen jsem chtěl vědět, jestli jsi v pořádku. Teran se odmlčel a uvažoval, jak má vysvětlit nevysvětlitelné. Někdy se uvnitř nahromadí věci. Ale mošat tě může vysledovat. Já vím. Chceš to se svojí svobodou vzdát? Teran zakroutil hlavou. Ne. Tak se musíš schovat. Teran se na chvíli odmlčel a podíval se nahoru na hvězdy. Byl na tebe tvrdý? Řekl mi, abych tě našel, nebo ať se nevracím, řekl Šahín měkce. Ale ty jsi Mahdý, ty budeš dělat to, co si přeje Alláh. Šahíne, chci se vrátit do školy, můžeš mi pomoct? Šahín zaváhal a jeho mysl se soustředila na osu, na které žil. Byl v konfliktu. Mošad byl nepřítel jako žádný jiný. Šahín měl rodinu. Jestli bude přistižen, jak pomáhá Teranovi, bude vyhnán z vesnice. Jeho rodina bude také vyhnána a do týdne společně zahynou v poušti. Ale jeho mysl říkala, že Mahdý ho žádá o laskavost a jeho nebeská odměna bude více než kompenzací za jakékoliv materiální strádání. Jediný Šahínův problém, který ho tížil, byla bezpečnost jeho rodiny. Když ti pomůžu, ochráníš mou rodinu? Jestli se bojíš o bezpečnost své rodiny, tak běž pryč. Já si najdu svůj vlastní způsob, jak se dostat do školy. Omlouvám se, mistře. Pane, já, jestli se Mošad dozví, že jsem ti pomáhal, budu vyhnán i se svou rodinou. Já. Rozumím, Šahíne. Už si kvůli pomoci mě riskoval hodně. Běž. Řekni jim, že jsi mě našel, ale že jsem utekl do noci a běžel jsem jižně, pryč od školy. Můžeš to udělat? Ano, to můžu. Najednou je vylekalo tajemné volání, vypadající jako ptačí. Oba věděli, že to nebyl pták. Běž, nebo tě budou podezřívat, že mi pomáháš, zašeptal Teran. Šahín se znovu uklonil. Přál bych si, abych mohl udělat více. To bude dobré. Nechť tě Alláh ochraňuje. Tebe též, řekl Teran. O sekundu později Šahín zmizel do černé prázdnoty, která obklopovala Terana. Noční vzduch byl chladný a Teranovi bylo příjemné cítit teplo mandány kolem své hrudi a paží. Postavil se na nohy. Nohy měl unavené a na chvíli se zapotácel a potom našel rovnováhu. Pečlivě vybíral svůj směr za budovami, krůček za krůčkem. Ticho nad rychlost. Většina budov byla opuštěných nebo měla zabedněná okna. Ty, které nebyly, měly nitro úplně černé, což činilo nemožným říci, které jsou obydlené a které opuštěné. Střelba byla v Mašhadu vzácným zvukem, až do včerejška.
bez nábojů do pistolí byly jedinými zbraněmi, které byly k dispozici, nože a meče. Jestliže lidé někdy v noci zaslechli střelbu, věděli, že jde o vážný problém a jejich životy pohasly. Svíčky nikdo nepoužíval, ani oheň, žádný pohyb. Měli stažené rolety, leželi na svých matracích a mumlali své němé modlitby, které byly rozeklané jako blesky. Hledali Boha, který by potlačil jejich strach. Po 5 minutách přišel Teran na plácek před východní stranou konzervatoře. Spletitou změť křoví, za kterými se krčil, oddělovalo od východní stěny školy 30 jardů. Měl se velmi na pozoru. Mošadovi muži mají příkaz ho zastřelit a jeho přátelé ve škole, ti s pistolemi a kulkami, by si ho mohli snadno splést s balučiánským bojovníkem, kdyby se rozběhl ke škole a pokusil se do ní vstoupit. Mohl by zavolat, ale tím by přitáhl pozornost mošadových mužů, kteří nepochybně hlídkují v okolí školy. Teran studoval východní zeď a hledal jakékoliv známky toho, že je někdo vzhůru. Obhlížel jedno z oken, avšak černé sklo bylo bez pohybu. Rušilo ho nepřetržité předení mandány a taky položil na zem. Teran se sehnul dolů a pohladil mandánu po hlavě. Musím to udělat sám, zašeptal. Musím se pohybovat rychlostí želvy a selstivostí hada a ty, má přítelkyně, vyrušuješ. Tvé oči jsou příliš jasné, tvé předení příliš hlasité. Mandána najednou stuhla a otočila hlavu. Vzduch zaplnil zvuk ptačího křiku. Jeho zdroj byl blízko, asi 50 stop směrem do ulice. Teran si přidřepl a mžoural ve směru toho křiku, zaměřený na beztvarý cíl, jako talíř radaru. Mandána se vytratila směrem k tomu zvuku s nadějí na jídlo. Kde si v dálce bylo slyšet další křik v odpověď. Jeho vzdálenost a směr bylo těžší určit. Teran věděl, že balučiáne komunikují. Mohl jen doufat, že ty pokřiky signalizují, že Šahín poradil svým druhům, jak viděl Terana utíkat jižním směrem pryč od školy. O několik sekund později uslyšel hlasitý, krev zastavující mandánin křik. Jeho intenzita ho překvapila. Přišel ze stejného směru jako ptačí křik a Teran nemohl zastavit své nohy, aby tam nešly. Když dorazil, uslyšel cvaknutí pojistky pistole a tak skočil za kmen stromu. Terane, to jsi ty? Byl to balučiánský bojovník, ale Teran nevěděl, který. Tak zůstal potichu a ignoroval tu otázku. Slyšel nějaký pohyb a potom cítil, jak se mu mandána točí kolem nohou. Na chvíli si přál, aby mandánu nikdy nepotkal, ale bylo toho málo, co by mohl dělat. Ona nedbala nebezpečí, ve kterém se nalézal. Nezastřelím tě, když půjdeš teď se mnou. Máš mé slovo. Teran zůstal v klidu, potichu a uvažoval, co má dělat. Vím, že mě slyšíš. Pokračoval ten hlas. Jsi tady za tím stromem. Tma tě neschová. Mé oči nejsou oklamány. Jeho hlas byl klidný, sotva šepot, ale byl rozkazovačný.
jestli budeš utíkat, budu střílet. Pojď se mnou, je po všem. Můžeme odsud odejít, aniž by byl někdo zraněn. Teran si odkašlal. Nepůjdu s tebou. Možná si myslíš, že jsi některé z nás oblouznil, řekl bojovník tichým hlasem. Ale já nejsem jedním z nich. Já vím, že jsi jenom chlapec, napůl lhář a zběhlík od našeho lidu. Už nás nebudeš dál přehlížet, tady to končí. Buď půjdeš se mnou, nebo zemřeš. To jsou příkazy, které mám a já je budu následovat. Hlas se stával intenzivnějším a potom se odmlčel. Pojďme, má trpělivost skončila. Teranův hlas zesílil. Nepůjdu s tebou. Jestli chceš přijít sem a zastřelit mě, tak pojď. Já s tebou nepůjdu. Budu ti odporovat vší svou silou. Ti ve škole na tebe budou pálit stovky kulek. A co ty? Myslíš si, že tě taky nezasáhnou? Já jsem připraven zemřít, řekl Teran. Teran si myslel, že slyšel Balučiána nadávat, ale bylo to příliš slabé, než aby to šlo poznat. Pak Teran uslyšel jemné zašustění a žaludek se mu stáhl. Věděl, že bojovník si jde pro něj a bylo toho málo, co by mohl dělat. Proč se někdo nedívá z oken? Co pak všichni spí? Slyšel tichoučké kroky, jak se bojovník přibližoval. Teranovo srdce zrychlilo. Stále cítil, jak se mu mandána otírá o kotníky, a tak se sehnul a zvedl ji a podržel ji u sebe. Omlouvám se, děvenko. Vyšel zpoza kmene stromu a postavil se čelem k Balučiánovi, který tu stál jako mohutný černý balvan. Takový, jenž země propůjčuje jako útulek malým zvířátkům. Teran cítil, jak na něj míří bojovníkova pistole, ačkoliv v temnotě noci neviděl její hlaveň. Pohni se, přikazoval hlas. Kam? Zeptal se Teran. Pojď blíž ke mně, máš pistoli nebo nějakou zbraň? Ne. Teran se začal přibližovat, ale jak přišel na vzdálenost pouhých několika stop od Balučiána, zastavil se. Myslel jsem, že jsem tu kočku kopnul do jejího příštího života. Jak to, že ji držíš? Má mě ráda. Zbav se jí, žádnou kočku nepotřebujeme, hned. Teran se pomalu nadechl a jedním plynulým pohybem hodil mandánu přímo do obličeje svého protivníka a pak utíkal tak rychle, jak dokázal, ke vstupním dveřím školy. Věděl, že drápky mandány jsou ostré jako žiletky a jestliže ten člověk již mandánu kopnul, její rohovinová odplata bude hojná. Podle proudu balučiánských nadávek, který plynul do nočního vzduchu, mandániny drápky našly citlivou kůži. Teran si pomyslel, že slyšel spadnout pistoli na zem. Byl soustředěn na běh. Všechno se rozmazalo až na jednu věc, vstupní dveře školy. Když se dostal ke sloupové školy, vyběhl nahoru po schodech a zatlačil na dveře. Byly ale zamčené. Já jsem Teran, řekl bez dechu a opřel se zády o dveře a očima sledoval jakékoliv známky útoku. Prosím, pusťte mě dovnitř. Pokoušel se mluvit svou nejlepší perštinou, ale měl problém vzpomenout si na správná slova. Jeho prsty svinuté do pevné pěsti
bušily lehce na dveře. Obával se dělat příliš mnoho hluku. Věděl, že mošat je naproti přes ulici a pravděpodobně už se těší, až stiskne spoušť na jeho život. Takže dveře jsou zamčené. Teranův protivník byl zpět. Ďábelský úsměv se rozšířil po jeho skrvavené tváři. Tvoje kočka je mrtvá a teď jsi na řadě ty. Zvedl pistoli k výstřelu a stiskl spoušť. Tiché, prázdné kliknutí zaplnilo prostor mezi Teranem a bojovníkem. Vystřelil znovu se stejným výsledkem. Po třetím pokusu zahodil pistoli, sáhl za sebe a vytáhl svůj nůž. Rukávem košile si otřel čelo, aby setřel prameny krve stékající mu do očí. Bojovník kráčel hrozivě k Teranovi. Nemáš ani představu, jak moc už chci opustit toto místo a vrátit se domů. Toto je tvá poslední možnost. Teranova malá pěst stále bušila na dveře jako podvědomé volání o pomoc. Když balučiánský bojovník kráčel k němu, Teran stál zády ke dveřím. Nepůjdu s tebou, řekl Teran vzpůrným hlasem, který se trochu třásl. Bušení jeho pěsti zesilovalo, jako by ho teď řídilo jeho srdce. Balučián se zastavil dvě stopy od něj a chytil Terana za rameno. Půjdeš se mnou nebo ne? 12-palcové ostří blištivého stříbra bylo umístěno na Teranův krk. Jeho chlad byl příjemný až na skutečnost jeho záměru. Teran se snažil promluvit a pokoušel se zakroutit hlavou, aby nebylo pochyb, že nepůjde. Jestli teď zemřu, je to boží vůle a já odejdu bez lítosti. Pak to ucítil, hlas uvnitř sebe, který byl jako meteor vržený z jeho srdečního jádra. Vyšel z něj s nepopsatelnou silou, smělý ve svém sebeovládání. Jaký důkaz potřebuješ, že jsem Mahdý? Balučián na chvíli uvolnil své těsné sevření. Důkaz? Žádný neexistuje. Ty jsi podvodník a nic víc. Potom obnovil svůj pronikavý úchop na Teranově rameni a naklonil se až několik palců k Teranově obličeji. Tvá poslední šance, nebo tě můj nůž pošle do pekla. Teran ucítil vibraci. Dveře za ním se odemkly a on cítil, jak je jeho tělo mírně vytlačeno dopředu a potom se skrz jednopalcovou škvíru mezi dveřmi protáhla hlaveň pistole. Věděl, že musí být v klidu. Bylo to jako operace, žádné místo pro chybu. Zdálo se, že jeho protivník si nevšiml mírného pohybu. Snad bylo jeho vidění oslabené, nebo byl příliš pohlcen svou odplatou Teranovi, než aby si povšiml malé vzdálenosti jednoho palce. Za Teranem explodoval výstřel z pistole a pak cítil, jak se Balučián svalil dolů ze schodů, zatímco Teran byl mocnýma rukama tažen opačným směrem. V tom okamžiku se cítil jako sousto jídla polknuté obrovskými ústy.